3, 2, 1, teď. Takže čau, dělám si tam u dnešního videa a dnešní video bude o Skywars, kdy natáčím na Full HD a 60 FPS a 35 000 bitrate, takže jdeme na to. Yeah. Mám i od toho vlastně teď čerpek pěkný, takže dáme si jednu hru, si vyhraju a jo. Bude to prostě testing na Full HD a 60 FPS a 30 000 bitrate. Jo, nějak jsem to provoznil, ale nevím jak, budou takhle vycházet ty live streamy. Prosím, kvalitu, je to vynikající. Tam tě nikdo nesejme. Dobrý, dobrý. Nikdo nejde na střed. Jak komponenty budete mít v popisku videa, co používám. Jo? Aby to bylo znát na tom. Já mám tady hodně často, jakože... Že jsem řekl, že by vůbec nevyhrával, to vůbec ne. Oka, budu se snažit, aby jsem vyhrál hru. Musím zlaté jablko, aby jsem posílil. Zík dál do toho. První půjde asi na střed, protože nehodnám to takhle, že... Co se? Kolik musíte uznat, ne? Je to extrém. Co? Co? A zase, dobrý. Nesmírně mě se klepe ruka, my to ne, asi mě to vidíte, ale prostě klepe. Nevím, kdyby jsem. A má někdo. Dobrý.
na něj. Že tam je někdo. Ač naskočí jako já. Protože... Čtyři. Jak nikdo může? Au. A. Takže pokud se vám tyto video líbilo, určitě zanechte like a já se vám budu těšit u dalšího videa. A příště, když si dáme 20 lajků nebo 15, natočím video livestream, video nebo livestream, jak budem streamovat ve Full HD a 60 fps a 30 000 bitrate. Je to moc a já se budu na vás těšit úterý, kdy budeme začínat. Nevím, jestli to dáme těch 15 lajků nebo 20, ale je to jedno. Takže doufám, že se vám tyto video líbilo, určitě zanechte like, odběr a já se vám budu těšit u dalšího videa. Takže, starec!